to teče na koleje totiž. Tam je další zákon. Jo, my budeme tady. Tam je zákon. Jo, hned. Budeme tady. Já si to jdu jenom natočit. Můžu si sednout. Jsi otevřela okno? Ne, ty tady otevřeně, když tak přišli. A jdu ještě se do toho prvního. No běž. S těma kupičkama. To je jasný, že přijdu. Prkínka. Ha, co je to? Fuj, já jsem si.
Ty vole. Co?